Určitě covid, ale možná nejen covid, i ta doba může přinést situaci, ve které bude hůř, možná podstatně hůř než teď. A to má cenu si především udělat takovou základní inventuru, jak na tom jsme, podívat se, kde všude mám peníze, nebo kde všude mi někdo může nebo mohl spořit. Podívat se na to, kolik vydávám, a zase pozor, to nemusí být jenom ta spotřeba za měsíc, ale může to být něco, co splácím. Pak se na to podívat přes to, na kolik měsíců mi vlastně stačí ty peníze. Jsem s tím spokojený, nejsem spokojený, mám něco uspořeno vůbec na to, abych pár měsíců vydržel nebo ne. No a na závěr si udělat tu úvahu, chystám se do něčeho, co by mohlo třeba ty výdaje podstatně zvednout, a jestliže ano, tak zase se na to připravit nebo si to rozmyslet. Stačí málo a zvládnete to.